Tak, toto je další epizoda mého dobrodružství. A cest po Albionu. A tady je spousta příšer. Spousta příšer. A já můžu udělat... Já nemůžu udělat. Mně se hodila jedna věc, mně by se hodilo, kdyby fungoval ten prsten. Jako já mám pocit, že Drirby je skoro zvládnul všechny. Jo, pryč odsud. A se podívám. Blíží se. Já jsem nechtěl tohleto. Obnovit hru. Bero, kterého hledali, bloudí v této zanedbané místnosti. Jeho zoufalství se rychle mění v radost, když vidí své zachránce a zvláště Meldhase. Meldhasi, ty jsi našel svého starého opatrovníka. Meldhasi bez hlesu prohlíží svého nevlastního otce. Pak jdou společně ke svým přátelům. Se spoustou gest uvádí Meldhas do společnosti Bera. Se Siřinou pomocí vysvětluje, jak se Sira a Meldhas cítí spolu dobře. Pak pospíchají naspátek, jak jen to je možné. Docela rychle. Návrat se obešel bez závažnějších potíží. Bero je zdraven, s upřímným a uvítáním a několika příkřejšími slovy. Všichni vstoupili do místnosti Nema, hlavy druidů. Bero, já myslím, že tě ušetřím důtek. Ty sám víš, co všechno si riskoval. Zcela jistě to byla chyba šplhat dolů. Nicméně lituji toho, že Meldhas a jeho společnost musela posopit tato nebezpečí. Rád bych vám ještě jednou poděkoval za všechno. Co bych ještě rád řekl? Bero je docela často tvrdohlavý, jako beran. Ale ať se děje, co se děje, jsem neuvěřitelně šťastný, že je naspátek v celku. Teď, jak jsem porozuměl, dobře, neobvyklá příhoda se stala mezi Meldhasem a Sirou. Nemosi, jak můžeš hádat, docela jsme se překvapili. Rádi bychom pokračovali ve své cestě společně. Meldhas souhlasně přikivuje. Ano, proč ne, přeji ti štěstí, Meldhasi. Nikdo tady na Gratogelu neporozumí poutu mezi člověkem a Iskai a možná je to tak lepší, alespoň nyní. Mluvme o pokračování cesty. Bero, je mi líto, ale musím žádat specifický amulet, který jsme nuceni obstarat. Samozřejmě to mé, prosím následujte mne do pracovny. Tady je amulet síly, je to nejmenší, co pro vás mohu udělat. Všem vám přeji a speciálně tobě Meldhasi a tobě Siro, aby vám Danu žehnal na vašich cestách. Krása. Krása, takže prošli jsme první rozsáhlý dungeon. Víceméně ve zdraví, tedy až na to, že skoro všichni umíráme. Dostal jsem toho nějak málo. Jídlo by se hodilo, ale to není ještě tak. Takový problém. No jídlo, hlavně, že jsem ho předtím zahazoval, že? Proč to tady prozkoumávám? Protože mám pocit, že bych měl ještě něco dostat. Togidin, jsem rád, že jsi zachránil mého mistra Bera. A že je stále v dobrém zdraví. Mnohokrát děkuji. No. Ano, tohoto jsem si pamatoval. No. Já si už půjdu odsud pryč. Protože... Asi moment. Jsem zapomenout na jednu podstatnou věc. Meldhas. Nemůže mluvit, ano, to je ta podstatná věc. Zahnat démona. To je to 80 mincí, ale Meldhas se naučí hodně dobrý kouzlo. Už nebudu potřebovat ty svitky. A na jednoho démona... To je docela dobrý. To je za mě tak sedí a stejně bude za všechno chtít peníze. Togidin, Berovi zachránci, ten starý hlupák, mohu vám pomoci? Kolik to bude stát, co? 15 mincí, ale jo.
slepý. Parta nemá dostatek peněz. Já nemám peníze už. Už jsem Švort úplně. No, Švort. To by ještě srande, řekl. No, krom peněz mi dochází taky místo na disku. Takže jsem uvolnil pár souborů. Tedy, uvolnil jsem místo na disku, tím jsem smazal pár souborů. Tak. Je to problém, protože já potřebuju peníze. Já budu potřebovat nějaké množství peněz a tím, že jsem si vyléčil... Kolik mám peněz? Já se nebudu léčit. To nejde. Nebudu se léčit a pokusím se prodat, kde to půjde, nějaký předměty. To jídlo. Teď se mi hodilo. A zase se bojím cestovat na jich. Kyria. Ne, co? Kyria? Ne, Kyria. Kradia. Nářadí. Takže tady je ten vetešník. Výborně. Konečně někdo, komu bych mohl něco prodat. No, krása. Já to prodat nemůžu, takže to zahodím, protože mi to opravdu už k ničemu. Tohle prodat můžu. Málo za to nedostane. Tohle prodám určitě. Tohle je prokletý předmět. No, tak je to dobrý, už se mi povedl získat zpátky dost peněz. Co tyhle ty věci? Rudý meč. To můžu prodat. Co drir? To můžu prodat taky. Ne, tohle to prodat nebudu. Ačkoliv mi stačí jenom jedno lano. Stačí jedno lano, jeden krumpáč. Že se to nezničí. Tohle to můžu prodat taky. Tohle to taky. Tohle taky. 12 mincí. Vyšlo to tak... Z toho nich ještě stahuje, výborně. Tohle prodat je zbytečný předmět prej, no, tak jo. Tohle to si každopádně opravím. Tady je lektvaru. Já nevím, jestli je to dobrý, kdybych si je koupil tady. Ohnivý kruh. Kdybych ho chtěl prodat, dostanu za to. Tak já udělám takový vtípek. Já ho prodám. A koupím si ho znovu. A doufám, že jsem si teď nekoupil ten, který byl vybitý. Uvidíme, ale je to jedno. O tolik peněz jsem zase nepřišel. Jídlo. A to bude ještě čas. Chci si opravit tu helu. Kolik to bude stát? 16 mincí, super. Výběr vašich zbraní. Tady je vidět, co všechno jsem mu vlastně už dal. Tak jo, jde se odsud. Co s tím jídlem? To jídlo bylo opravdu hodně levný. Ale ne. Zatím se neukázalo, že by toho jídla zase bylo tolik potřeba v divočině. A... No, je pravda, že tady toho jídla bylo žalostně málo. Bylo žalostně málo, ale zase to je spíš tím, že veškeré jídlo, které by bylo v těch truhlách, by se stejně nejspíš zkazilo. Že
pokud tam ta oblast je tak zhruba 1500 let, tak není divu, že tam vlastně nebyl schopen najít žádné jídlo. Tak jo, se za náčelníkem. Togidin, ach, znovu ti vtipní poutníci. Ach, jak báječné, dostali jste amulet. Dostali jste amulet. Já také dodržím své slovo a vypíši pro vás povolení. Vidíte, za malou procházku jste udělali výborný obchod. S Bohem. Za malou procházku. A pak, kdo je tady vtipný poutník? Mám takový pocit, že tady nebude ten, koho hledám. Mám dobrý pocit. Tak je odpočinu si. No jo, nemůže se nikdo zotavit, no. Výborně. Tak, pane. Máme cestu do majiny, změna na východě. To už jsem čet. Už máme zlato i povolení, platba může začít. A jo, velmi dobře, pojďte okamžitě vyrazit. Tak jo, jde se na majiny. Tom a jeho společníci se nalodí na loď. Vydají se na cestu do Belobena, slavného přístavního města. Dredd opět využil volného času a naučil každého jazyku Majny. Čas ubíhal, až se konečně na horizontu vyloupla pevnina Majny. Před družinou se rozprostřela nádherná země Majny s přístavním městem Belobena. Obrázky jsou tady krásné, a to je jenom 256 barev. Garrys zkušeně dovedl loď až k přístavnímu molu a rozloučil se svými pasažéry. Tak, to bychom měli. Pojďme se teď podívat do města. Tak jsme dorazili do Belobena, kamarádi. Navrhoval bych, abychom se nejdřív porozhlédli po městě. Možná tak vypátráme něco o Torontu. Jakkoliv se ale musíme pokusit pokročit v našem pátrání. Toto velké město k tomu jistě poskytne dostatečné množství příležitostí. A to je krása. Mimochodem, já tu hru hraju v okně s rozlišením 720x480, ovšem zde se kontroluje dané zboží, ovšem já víc nepotřebuji. Že faktem je, že ať si kdokoliv namítá, co chce, tak pokud se obraz zvětší, tak ke ztrátě kvality dojde. Skejmadin, jestli se budete chtít seznámit s lidmi, navštivte krčmu. Také si můžete na noc pronajmout pokoj. Když se něco zvětšuje, tak většinou opravdu ke ztrátě kvality dojde a já nechci, aby to video bylo. Dveře jsou zamčené a nedej se otevřít. Já už to číst nebudu, aby to video nebylo tak kvalitní, jak bych rád. Nevím, proč sem chodím. Ne, tady tohleto je domek prostých obyvatel. K čemu je moudrost starých, když ji nikdo neocení? Mladí lidé prostě nerespektují tradice a nedokáží naslouchat starším. Jo, tak je to vždycky. Ovšem pak si mladí lidé vytvoří nové tradice a nebo se stejně k těm starým vrátí. Tady jsou už velké budovy. Hra krásně podporuje v podstatě velké i malé budovy, ale ono je to stejně jenom takový 2,5D, jak se říká. Hele, tady jsou iskajské budovy. Belobena je přístavní město a obchodní město. Ačkoliv do těch domů nejde vejít. Tak tady mají domy iskajové. Bombur. Prosím, nepřecházejte na svých toulkách po okolí naše pole. V loni jsme přišli o čtvrtinu sklizně jenom proto, že někteří lidé neměli na práci nic lepšího, než si na našem poli vyšlapat zkratky. No, už jsem okouněl dost. Takže teď vlezu někam. Je to velká plaza.
s fontánou, stoly, nádobkami a nádobami. Skoro to vypadá na tržiště. Jo, tady tu jsem chtěl být. Takže já se začnu ukládat sem a při příštím nahrávání opět resetuju uložené pozice. Takže tady je jedna postava, se kterou si chci promluvit. Skeimadin, pokud dáte ozbrojence do vaší družiny, pak já jsem k dispozici. Mohlo by být užitečné mít sebou válečníka. Nejsem šermířský mistr, ale mám mnoho zkušeností. V každém případě bych se k vám rád přidal. Je mi jedno proč a jak půjdu, pokud budu moc putovat po světě, učit se nové věci a cvičit se v boji. Budeme rádi, když se k nám přidáte. Dobrá, půjdu s vámi. Siobhan. Siobhan je ženská válečnice. Mohla by mít trochu lepší úroveň vzhledem k tomu, že je to válečnice. Meč 8. No, tak k čemu tohle to má v inventáře? Proto by se dalo prodat. Kožený štít. Já jsem prodal všechny věci, co jsem měl předtím. Bohužel ti lepší věci nedám, ale stejně má slušnou zbroji. Takový kvílení. Jak můžete vidět, mám spoustu práce s vařením. I když bych ráda všechny vás nasadit, prostě nemůžu. Není to prostě pro tolik hladových krků dostatek jídla. Tak. Já mám jídla, no já nemám jídlo teď. Lovecká sezona je v plném proudu, takže trávím většinou celý den na lovu. Je to docela namáhavé, protože nezajišťuji potravu pouze pro svou rodinu, ale dodávám maso i do obchodu. Jen si představte, že musím ležet schovan v keřích i několik hodin a čekat na vhodnou příležitost. Když se mi podaří parádní úlovek, musím ještě skolené zvíře dovolat do města. Po takovém dni jsem tak unaven, že i hned zalehnu, usnu a spím jako špalek. Docela by mě zajímalo, co loví. Doufám, že v dohledné době nebudu muset jít opět do sklepa pro sugo. Jsou tam odporní lítaví potvory. Přirozeně, že bych si to s nima vyřídila sama, kdyby na to přišla, ale mám z nich přece jen strach. Cítila bych se mnohem bezpečněji s vámi. Takový chlapec a cítila, no. Asi má problém s identitou. Taky výmysl. Jídlo, hurá. Tady spát nemůžu a já mám pocit, že nemůžu spát ani ve městě. Lítaví potvory. Tak to bude opět další souboj. Jsem zvědav. Nejenom lítaví potvory, evidence. Tyjo, tady jsou všichni skoro mrtví. Tak to stačí. Já jsem udělal jednu další věc špatně. Ale na druhou stranu si obhá... Takhle to můžu krásně udělat. To znamená, že já počkám a posunu partu rovnou. Proč mi se tady to nemám ponětí? Možná to způsobilo, jak se si obhán přidala do družiny. No jo, nemá už vůbec dostatek sil. Není divu. To je screen 2. Tak se podívám. Meldhas? Siro. Siro. Sira může přece? Sira každopádně uteče. Ach jo. Já jsem s ní neutek dřív. Dire zvládne všechno, to vím. Dire je super hrdina. No hurá. Zase tolik zkušeností jsem stejně nedostal. To je krásná hudba. Takže tady je to sugo, jo. Já v podstatě nevím, jestli tady vlastně bude i něco užitečného v tom sklepě. Jestli má cenu tam vůbec chodit. Hop. Mám jednu věc, která by se mohla hodit. Moment. Čekat. Aha, to je jenom tohle, to je jenom... Sakra, já potřebuji ten rudý meč lepší. Ten prsten je sice fajn, ale to je mi taky moc docela k ničemu. Už nemám nic. Tohle teď nemá cenu. Má cenu tam chodit, jsem v tomhle tom stavu. Jsem si ještě ani nekoupil žádné potraviny. Thank you.
Tady taky, taky domek. Některé domky jsou odemčené. To je někdo užitečný. Navštívili jste už náš nádherný církevní koncilový příběteček? Rozhodně stojí za návštěvu. Na jednu stranu to je majestátní historická budova. Na druhou stranu té samé strany se tam schází samý věhlasní lidé. To je prostě dům. Do těch můžu chodit a je možné, že tady truhle, které jsou nějaké užitečné věci, ovšem nemám chuť prohledávat celé město. Takže evidentně, kam máme jít? Máme jít do koncilového domu. Koncilový dům, čiže radnice, v našich termínech. Co pohledáváte v těchto končinách? Lidi jsou čím dál divnější a divnější. Nepotřebujete vědět, ani nemůžete znát všechno. Tak jo. Koncilový dům v Belovenu. Hledám starostu. Tady ho máme. Vítejte v Belovenu. Říkají mi Heras a jsem prezidentem Rady Spravedlnosti. Předpokládám, že jste se zastavili, abyste nás navštívili. Dobrá, poznamenám si to. Jsem šťastný, že jste navštívili Belovenu a přál bych si, abyste zůstali. Beloveno je velmi rozlehlé město a pokud scháníte nějaké věci, tak jste na správném místě. Je zde prodejce zbraní a brnění, obchodník s potravinami a obchod se smíšeným zbožím. Žije tu léčitelka, jejíž jméno je Ramina, a také je tu hospoda nazvaná Otevřená pípa. Tam tedy můžete přenocovat. A přirozeně si smíte prohlédnout přístav v jižní části města. Pokud byste měli nějaké otázky či problémy, můžete se mnou kdykoliv přijít. Samozřejmě někdy mám hodně práce, ale pro vás si čas vždycky udělám. Dále na tomto území několik zajímavých věcí. Za prvé, je tu mohutný horský pas, rozdělující kontinent na severní a jižní část. Tam leží vesnice známá Kounos. Známá jako Kounos. Na severní straně je malá iskajská vesnice Serimalinar. Blízko je svatyně, ale říká se, že tam prý byly spatřeny strašlivé příšery. A pak vám přeji všechno nejlepší na vaší cestě. Přijďte znovu. Bohem. Tak, ten určitě o Torontu nic vědět nebude, takže nemá cenu se ho na to ptát. A taktéž nemá cenu tady v tomhle tom domě dělat něco dalšího. Heras Kvenikos, nebo tak nějak vám pozdě zelené celý jménem. A nevybavuji si ani, kde přesně se o tom někdo zmíní. Takže dále, kam teď? Kde pak je tohleto? Rádi bychom něco koupili, rádi bychom něco prodali. Výborně. Já mám peněz dost. Takže si koupím zcela jistě tohleto. No, stojí to hodně. Blesk. Klik. Nechce si... No. Já nevím. Já bych tohoto v podstatě mohl docela dobře použít. Hráč blesků. To stojí moc. A tohle bych mohl. Ale tak tady prodávám. Já to prvním, je mi to k ničemu, už mám jeden. To je základ. Já mám šípy, luk. Já mám tolik luků, tolik skywalkerů. Tady ty tři svitky se mi ještě budou hodně hodit. Výborně, ale hodil by se mi jídlo. Zbraň mistr. Co za úžasné zbraně mi tento člověk, dobrý muž, může nabídnout. Nějaké nejlepé takové, které bych si mohl... Počkat. Ha. Chmaták jsem. Ale to možná z téhle vzdálenosti už stejně taky nejde. No.
co to tam je, to je takový. To mělo zvláštní vzhled, že ano? Sebral jsem krátký meč, ale ten dílek... To bych měl dokument. Další, to byl nůž, ale... Tak si propovídám. Vítejte v pošově obchodu se zbraněmi. Najdete zde kvalitní zbraně a dobré ceny. Některé kusy jsou přímo od železokujců, kteří vyrábějí nejlepší zbraně. Zboží, které tu vidíte, pochází z dalekých zemí. Vozíme ty věci přes hory. Jak můžete vidět, mám kvalitní a moderní zboží. Jsem si jistý, že naleznete vše, co scháníte. Nepotřebuji něco opravovat. Takže ale, to, co jsem si tady nakradl, to si takhle vrátím, abys to měl. Danusovo světlo. Lugova dýka, obouček. Velká bojová sekera, já si nemůžu koupit nic, co bych už... nic lepšího, co bych... To stojí hodně dlouhý meč. Hodně to stojí. Asi nic. Tvrdý zásah, to je něco, co můžu mít i skyové, aspoň něco. Ale i tak, nic si kupovat nebudu. Pořád ještě můžu. Tady nevím, jestli tohleto vůbec nějak jde opravit. Už asi to dáme, půjde. Takže ti ještě vrátím. Jo, a mám bych zapomněl na tohleto. Přišel jsem si tak docela ke slušnému množství věcí. Tady tahle tady nic nemá. Co je tu dál? Možná jsem si to jídlo měl koupit tam na Gratogilu. Ale už se mi tam nechtělo chodit. Ne? Ale rychle zmizelo. Skejmadin, Kariach vás zdraví. Myslím, že mám pro vás důležité informace. Možná můžete prokázat městu velkou službu. Jste připraveni pomoci? Jaké je tvé povolání napřed? No zlatíčka, podle mýho oblečení určitě poznáte, kde pracuji. Zastavte se někdy. Jasně, většina chlapů nepřizná, že tu a tam zajdu do bordelu. Tak jo. Zeptám se, to je také v našem městě. Ale ta hra se s ničím nepáře. Tak, kde začít? Pracuju v nevěstinci a čas od času se stane, že můj zákazník je někdo s vysokou funkcí. Někteří se mi svěřují s věcmi, které ani nechci vědět a nejsou to informace pro veřejnost. Samozřejmě bych se vystavovala nebezpečí, kdybych tyhle informace dávala dál. Ale tohle je tak důležité, že jsem ochotná to risknout. Týká se to zvlášť Garda a Rika. To jsou členové městského soudu. Nejsou ale na naší straně. Jsou proti našemu společenství. Jejich vlastní moc je pro ně důležitější. Jsou hrabiví a touží pomoci a bohatství. Vy máte zkušenost s bojem. Můžete je přemoct a zabít. Město vám za to určitě poděkuje, věřte mi. Představuje si to moc jednoduše na Akarivách. Nemáme žádný důkaz, že je to pravda a kromě toho, že tyhle informace ti lidé řekli v afektu. Určitě nebudeš prozrazovat, co víš, a to je pochopitelné. Kdybys to řekla, vystavíš se velkému nebezpečí, zvlášť jestli je to všechno pravda. My se zkrátka nemůžeme postavit Gardovi a Rikovi. Podle jakého práva, z jakého důvodu? Nemůžeme se jich jen tak zbavit a o zabíjení nemůže být ani řeč. Bohužel pro tebe nemůžeme nic víc udělat, ale budeme se snažit zjistit toho víc o Gardovi a Rikovi. Budeme se snažit tě informovat. Možná jsem moc hysterická, ale věřte, že tajemství, která mi zákazníci v noci svěřují, jsou skoro vždycky pravda. A já věřím, že všichni máme důvod se o to zajímat. Prosím vás, abyste tohle měli stále na paměti. A zas mě přijďte navštívit. S Bohem. S Bohem, tak. Ještě tam byla další postava, která se ovšem bude hodit až později. Tak. Ještě tady něco, kupec. To by asi zase jídlo. Zavřeno. Iskai je... No, poutníci, máte hlad. Pokrmy tu jsou velmi chutné, dejte na mě a průbněte to. Průbněte, z čeho by to mohlo... Prüfen. Německy. Pojďte dál, věřím, že jste opravdu hladový. Právě mám spoustu čerstvého ovoce ze sery malinaru. Dobře, takže ani tady to jídlo není drahý. Tak, teď bude to trošku opatrnější s tím, kolik si toho kupu.
A to v tom významu, že si to napřed uložím, než si něco koupím. Já nevím, 200, kolik nás je 6? Možná 150. Ne, to je moc. Myslím, že 100 rozdělená okolo všech. Všech. Stojí to 10 mincí. Kolik jich má? 16? 27. Takže si koupím 90. Jenom 9 mincí. Já kupuji potraviny a hlavně je prodávám. Krása, teď mám konečně tolik jídla, kolik bude, a kolik potřebuji. Nevím, jestli kolik potřebuji, ale určitě se mi tolik bude hodit. Bude si přát na noc nějaký pokoj, ne? Teď není noc. Zatím. Mě to lítá něco, co vypadá jako komár. Kam jsem se dostal, sakra. Jsem se díval na špatnou stranu. Družina právě vstoupila do krčmy u širé pěšiny. Já myslím, že to byla otevřená pípa. Je to zatuchlo a teplo. Příznačné hospodské tachání, mnoho hostluční, normální konverzace je takřka nemožné. To má už tlačenice spolehlivě pohltila. Myslím, že uvnitř bude bar. Tlačenice. Tohle je stejný nožík, který jsem viděl u toho prodavače zbraní. Ovšem teď ho sebrat nemůžu, protože mi to je zepřetváří. Jo, teď je to normální už. A tam to byla zvláštní věc, co jsem u něj viděl. Ten předmět. To já mám rád tyhle ty předměty, to už je vidět s tím. Já s tím už je vidět, protože když držím v inventáři. Připraví se tady teplně neupravovaná jídla a lehčí pokrmy, když v inventáři mám tuhletu zbytečnost. Tak. Asi pamatuju jednu dobrou věc. Je to ukryto 90 zlatých mincí. Mají se tomu a ostatní členové družiny stát zloději? Peníze potřebuju, bohužel. Tady nemám žádnou karmu nebo čest. Nebo něco takové. Tohle to není quest for glory. A je to hra. Konec konců a peníze potřebuju. Je to pro vyšší dobro. V Kejma Dincizinci jsem Aurino a řád váš poznávám. No, jak vám chutná naše šugo? Skejma din, díky za optání, je to dobrý pití. Normálně to dlouho trvá, než mu přijdete na chuť, že jo? Ale já vám věřím, pokud si s ním nevypálíte krk. Jaké to je povolání? Chytám divoký zvířata, ale si jich zabijím a pak prodávám maso. Takže by byste mohli říkat lovec, řezník a obchodník, jo? Nemohu to nic říct zatím, dobře. Teda jestli to je ta stejná osoba. Ani nevím. To jsou zajímavé žiličky tohleto. Zalomená stolička. Zalomená? Ta si schovaná ve zdi, aby se očekáváš někdo vytáhne. Tyto dveře mají spíše symbolický zámek a slouží jako separovač mezi krčmou a penzionem. Také spíše symbolický. Nicméně, protože jsou obě budovy volně přístupné z ulice, nejsou ty dveře prakticky vůbec využívány. Prostě je to jen taková stěna s klikou. To je vtipná věc. Tohle to mě taky fascinovalo na záchod. Komnata úlevy. To je eufemismus. No, tady není nic dalšího, co bych mohl dělat. A mám pocit, že není nic dalšího, co bych mohl dělat ve městě. Na druhou stranu, co vlastně teď mám dělat vůbec? Jiná věc, kterou jsem se snažil vyřešit, byla... nebo kterou bych mohl vyřešit, je ta, že v koncilu je nějaký zrádce, nějaký spiklenec. Ono je tady rychlé cestování taky, to je pravda. Ale jenom v rámci jednoho města. Spiklenec. Co je tady ho? Tady je taky obchod, trošku odstrčený. S Kejma din hledat něco speciálního, mohu vám prodat spoustu věcí na ochranu. Brnění, oblečení, vesty, helmy, štíty, bohy a tak dále. Bohy. Boty a tak dále. Jestliže jste zranění, tak byste měli jít za Raminou a ona vám
Ona vám vaše... Ona vám vaše zranění vyléčí. Toto si koupit můžu. Já nevím, co to... Kovová helma. Slušná je, slušná. Že bych si ji koupil. Já mám stejný pocit, že... Že si ji kupovat ani nemusím. Ale no to ano. Ramina, ramina. Ne, ramina, to není ramina. Sakra práce. Ty boty si vzít můžu. Pult. Já se tam nenatáhnu, bohužel. Zatímito dveřmi se nalézají prodejní a úložné prostory pro zboží. Dveře jsou zamčené a obchodník nedá klíč k jakým cizincům. Naštěstí existuje legální cesta, jak si opatřit vše potřebné. Tady nic. Jistě, že existuje legální cesta. Zatraceně. Tohle to jsem... Jo. To je způsobený pohybem kamery. Sakra práce. Tak to mě dostalo, to je pravda. Pro tohle ty předměty já se nenatáhnu. Škoda, škoda, škoda. Přitom by stačilo ještě... Málo, malinko. Zajímavé. Ale stejně mám pocit, že ta hra už to ani není schopná zaregistrovat správně. Teď už mi to ukazuje jenom boty. Ta boty, teď už mi to ukazuje, že to nemůžu zebrat. Tak jo, kam teď? Tady už jsem všude byl. Já vlastně nevím, kam mám jít. Protože... Já půjdu před město. Tam se vyspím. Jako v branách z Kaldalu. Spát se musí zásadně mimo město. Tak, trošku jsem se vyspinkal. Žádná odpověď. To mě překvapuje. S hmyzem si člověk většinou dobře pokecá. Útok! Je to jenom jeden Krondyr. Tak, teď už mám moc dobře tu partu rozestavenou. Tady máš Krondyra. Pradyrův stylet je zničen zase. Jako to nějaký silný Krondýrek. Plát je zničen. Kolik? To je Krondyr 2, ale je docela silný. Hurá. Každý z partí skládá docela, že byl zkušenosti. Ten je byl schopný zničit pár ranami. To je škoda mojí zbroj. A ještě mě skoro zabít. Potraveně, kupac. Zbraň mistr. Co že z mincí, jaké, kolik to musí. No, ale co se dá dělat. To opravdu moc dlouho nevydrželo, tady ty předměty. Ramina. Kde je ta ramina? Potraviny, smíšený zboží byt. Tady Hanzi, já jsem otevřený dveře, ale tam jenom někdo bydlí. Aha, tak je ramina.
Dostal jsem píchavici, je to hrozná choroba, držte se ode mne dál, nebo ji taky chytíte. Cítíte se strašně zesláblí, je vám špatně a nohy máte celé pokryté svědivými červenými pupínky. Trvá to dlouho, než se jí podaří úplně vyléčit. Píchavice, no to je blbá skimadin. Prosím, buďte potichu a mějte pochopení pro pacienty na lůžku. Pokud jste zranění, tak vás mohu vyléčit. Umím se také poradit se zakletími a většinou neduchu. Co pro vás mohu udělat? Prosím, vylečte má zranění. Jo, ta je levná. Ne jako ty druhý v arénu. Nevím, že má hodně pacientů. Celkem to nedává ani 10 mincí. Toto bude 15 mincí, dobře. Ale byste odstranit zařekli na dost jedné věci. Jaké máte povolání? Léčím lidi a navracím jim zdraví. Tak jo. To stačí. S tím Krondinem už jsem si poradil, už tady nebude dělat problémy. No. Já půjdu tam, kam zřejmě jít mám, na to Kounosu. To bych chtěl opravdu někoho, kdo byl schopen si poradit se zakletými předměty. S vybitými předměty. Chtěl by to taky hromadný útok. Sakra, jsem zapomněl. Rainere, ne? Mám lektory přeci. Málo, ale mám. Výborně. Tom dosáhl úrovně 13, Rainer dosáhl úrovně 11. Tak jo, můžeme pokračovat dál. Do Sirmalinoru a Kounosu vede cesta na západ přes hory. Když půjdu po cestě dál. Narazím na další varniaky. Útok. No, to je prekérní situace, toto řekl bych. Zvláště když nemám tohleto. Ale co mám? To jsou kouzla. Uvidíme, co to udělá. Třeba to bude užitečné. To víte, že to bude užitečné.
to by ještě mohlo jít. Předpokládám, že to oslepení sníží šanci na zásah. Doufám. Zatím se mi docela daří, řekl bych. Tohleto. Hergo, teď je taková krásná příležitost. Nedá se nic dělat. Já vím, co potřebuju. Potřebuju se vytrénovat. Siobhan, můžeš nám umírat. Zakazuji ti to. Tak. Siobhan. Výborně. Sira dosáhla úrovně 11. Mrdá dosáhla úrovně 11. To byl dobrý souboj toto. Skutečně jsem s ním spokojen. Jak to padlo, jo. Tak jo, pojďme dál. Útesy, nebezpečí. Jeskyně hrozí zřícením. Vchod je zamřížován a uzamknut. Po klíčové dírce ani vidu, ani slechu. Ony takové ploty se dají i přelézt. Ovšem, to zřejmě někdo z mé družiny nemůže. A proto to nemůžu přelézt ani já. Byla by to zajímavá zkušenost, kdybych tu hru natáčel a hrál poprvé. Tedy kdybych ji hrál poprvé a pak to a zároveň to natáčel. Čili já tu hru hraju už po milion tý skoro. Sakra. Mám urazil z desku od stolu. Takže. Tady tohle je Kounos, ta vesnička. Tady tím směrem je vchod do jeskyně. Tam já teď chodit nebudu, protože ještě mám spoustu věcí, co tady musím udělat. Napřed. První chyše, do které se nedá vejít. Skymadin, už jste se viděli s Kontosem, naším velkým vůdcem. Dokáže vyřešit všechny vaše problémy, když na ně má čas. To se lehce řekne, když na ně má čas. Tak stačí říct pokaždé, že nemám čas. A taky můžu říct, že jsem schopen vyřešit všechny problémy světa, pokud bych měl čas. A je to. Není potřeba ty smínka kupovat. Meldhasy. To je od vás milé, že jste mě poctil svou návštěvou. Co vás ke mně přivádí? U Meldhasové tváře vykvetl kvítek radosti. A jeho ruka počala horlivě plnit jeho poznámkový bloček písmenky. Přivedl si sebou i své přátelé, to je báječné, jste v mém domě všichni vítáni.
To je od vás hezké, že jste se zastavili na kus řeči, ovšem nemám zrovna nejlepší náladu. Kontosova poslední řeč mě donutila se zamyslet. Není to tím, že bych snad pochyboval o jeho inteligenci, ale někdy je i na mě až moc příliš radikální. Radikální, no jo, muslim to je, muslim. Myslím, že tu máme problém. Navrhuji, abychom proto vyspovídali důležité lidi v každé vesnici a městě. Možná bychom o tom měli popřemýšlet. Pokud se nám podaří najít něco konkrétního, určitě se najdou lidé, kteří nám pomohou. A jaký problém? Za kontosem chodit... Já půjdu za kontosem, bude s ním zábava. A nebo ne. Ještě na to, ještě je čas a navíc... Já budu častěji bojovat. A s tím strážcem se dá bojovat. Aby mě pustil ke kontosovi. A to já teď nechci, protože jsem jednak tak nějak slušně zraněn. A druhak se ještě chci vytrénovat. Protože předpokládám, že Syra může být vytrénována na další úroveň kouzelnickou. To trvá dlouho, jak se prostě dostat. Moc dlouho. Tak mě napadlo. Já nevím, jestli to je... Uvidíme. Jestli si to dobře pamatuju, tak... já nepůjdu přímo do Syry Malinaru. Předpokládám, že bych se mohl zeptat lidí, kde se nachází Syry Malinar. A řekli by mi, že to je na severozápad od Kounosu. Takže stačí přelézt hory, jít po cestě a dorazil bych tam všem. Tady to asi nebude to, co hledám, ale... To je ten problém, že už si to moc dobře nepamatuju. Mají největší ostrov, co existuje. Vlastně mám. Co umáje? Teď popravdě nevím. Ale Iskai. Během dne musím sklízet na polích a starat se o dobytek. Pocházím ze Syry Malinaru, Iskajského města na severozápad od Mainy. Jo. Já to musím obejít. Už se smráká. Tak jo. Je-li to jeden varniak, tak toho bych porazil, ovšem tohoto klama. Je to celá armáda varniaků, jak jinak. Já mám skoro chuť se jim vyhnout. Na to nejsou tak špatně. Tady ty jsou slabí. Já nemůžu kouzlit. Všichni byli oslepení, to aspoň doufám. Ach jo, si ho obhávám. A vyřešíme to takhle. Hezky, jednoho po druhé. To
Tam zeští, ale tam je nemocen. Má jedovatý. Jehovatý. Jehovisty mají jedovatý žihadlo. To už se mi taky vybilo. Ach jeje. Mně to teda jde. Už se chcípni herná. Obětuju se. Tak. Si obhano se to určitě, že se to určitě hodilo všem. Tyhle kromě. Ne, nebudu nadávat. Mě to ještě z času. Musíme teď bojovat nebudu, ale já to chci proběhnout tudy. Jinak protože tady koukám další keřík. Nikoho by nikde nenapadlo jít na to místo, kam jdu já. Nikoho by nikde nenapadlo se dívat tam, kam se dívám já. Sierra našla ukrytý poklad. To je peněz, co? Já už nechci bojovat. Napadlo, co je vlastně tohleto za typ? Jako půdy nebo zeminy, nebo co to je zač? Čiže přece to je nějak hodně příšer, řekl bych. Že přeci jen tohle to je. To není pole. Že kdyby to bylo pole, tak by bylo. Chci odpočít. To mi nemocen a on cítí, že tohle tělo bude trvale poškozen. Trvale? Tak trvale doufám ne. Chudák, to bych nechtěl. Mocný, věčný strmalinár. Chcete se seznámit s okolím strmalinaru? Žijeme tu vlastně v takové malé osadě, i když má vesnice velkou rozlohu. Ale uvidíte, že nás není zdaleka tolik. Je to jen několik obchodů, ve kterých si můžete něco koupit, ale musíte navštívit naši krčmu. To je tím nejdůležitějším místem v celém Srimalinaru. Tam se setkáte skoro se všemi z nás. Možná byste se chtěli setkat s některými význačnými obyvateli. Zkuste to třeba v kouzelnickém cechu. Jsme proslulí našimi kouzelnickými vědoucími a jejich výjimečnými schopnostmi. Moje vesnice je tam kouzelnický cech, to je plnohodnotné město. Mám pocit, že jsem přesně
Vítejte v kouzelnickém cechu. Doufám, že nepovažujete magické schopnosti za pouhé výplody, pověrčivosti a blázností, protože jestli ano, tak jste tu rozhodně na špatném místě. Však pokud věříte v nadpřirozené schopnosti a hledáte někoho, s kým byste si o tom mohli popovídat, nebo pokud chcete z magické říše něčemu naučit, budete se tu cítit jako doma. A i kdybyste měli třeba další problémy s magií, nebo byste si chtěli jen popovídat, pak se posaďte a můžeme se spolu promluvit. Tak jo, popovídáme si o magii, ano. Jikraj, Skejmadin, pokud chcete, mohu vás zaučit do jiskajské magie. Tak, to se bude hodit, to je zmrzlý krystal, zmrzlá lavina. Houbovito, skéž bych to vám to mohl. Trnová past. Trnová past jedna, trnová past druhá. Já si nepamatuju, která je tahle ta. Trvá to, stojí to hodně. Spěch. Oslepující paprsek, oslepující bouře. Léčivé opojení, léčivá otrava. Dobře, takže opět mi došlo místo na disku. Aniž bych si toho tentokrát všimnul včas. Což znamená, že bude nejlepší, když to ukončím, protože tahle epizoda už má stejně víc než hodinu skoro. No je to taky tím, že já mám všechny ty epizody teď ještě u sebe na disku, ačkoliv teď už, když se na to díváte, tak ty epizody samozřejmě vše předchozí už jsou nahrané. Tak u mě jsou pořád ještě nespracované v tomhle momentě totiž, když to nahrávám, tak na mém kanále je jenom první epizoda a ostatní mám pořád ještě na disku. A úžasný Windows mě varoval až teď o tom, že nemám místo na disku. A nevšiml jsem si, že už to nenahrává. Co? Cizinci v našem městě, jmenuji se Arim a vítejte v Srimalinaru. Jaké je tvoje povolání? Stavím domy z rostlin. Jsem si jistý, že jste jich tady kolem viděli hodně. Srimalinar. Vidíte, jak je cenné znát naše město. Dobře, neměli byste se přibližovat ke svatyni. Je tam tabu, které znemožňuje vstup do svatyni. Musíte to respektovat, protože to místo má pro nás zvláštní význam. Pokud máte u sebe nějaké lesklé předměty, tak musíte být velmi opatrní. Nikdy je nenechte někde povalovat. Žijí tam malá zvířátka, kterým říkáme krytahové. Obývají jeskyně v horách a kradou všechno, co se leskne a třpití. Jsou to velmi Jsou to velmi plachá zvířata, ale občas je můžete zahlédnout. Tabu. Toto tabu existuje velmi dlouho, co si vzpomínám. Tabu vzniklo z historických důvodů, což bych vám raději ani... nevysvětloval. Krytah. S většinou se bojí a neutočí, ale slyšel jsem, že jsou velmi někdy agresivní, když jsou ve skupině. Vstup do sítě tunelu je blízko Kounosu, je tam pravděpodobně hodně krytahů. Kounos. Vlastně si myslím, že jste šli přes Kounos během vaší cesty. Je to malá vesnička, kde lidé žijí velmi tradičním způsobem. Vesnice leží na nahorní plošině velkého horského pásu. Já už nevím, co dál bych se mohl zeptat. Asi moment, vím, na co bych se mohl zeptat. Zkusíme. Kontos. Kontos je vůdce druidů v horské oblasti Kounosu. Je to velmi záhadná postava, nelíbí se mi. S Bohem. No, jakož tak nějak zase přesně nevím, co mám dělat. A to místo na disku mi opravdu dochází, tak... toto je konec epizody. A těším se, až se budete dívat na epizodu další.